Čaute, dobrý deň. Nachádzame sa v hoteli Expo pri pražskej Tipsport arene a vedľa mňa sedí pretekárka Monika Bagarová. Ahoj, Moni. Ahoj. Monča, ty si súťažila však? Súťažila len pátek, áno. V kategórii bikini fitness do 163 cm. Do koľko? Do 163, ale ja myslím, že mi mierím víc teda. Mne sa zdáš vyššia. A ja si mierím občas 163, občas 166, jak sa vyspím. OK, to je dosť veľký rozdiel. Ako sa cítiš po súťaži? Ako si skončila? Ako si dopadla? Povedz mi. Výsledek nevím, protože jsem nebyla ve finále, takže zatím jsem bodovou tabulku neviděla. Ale jsem docela zklamaná, protože jsem se připravovala dlouho, ale bohužel konkurence byla velká, takže nebyla jsem ve finále. Ako dlho súťažíš? Teprve druhou sezónu. Zkoušela jsem minulý rok podzimní sezónu kondiční soutěže a teďka jsem se vrhla hlavou do takové obrovské mezinárodní, takže možná to byla chyba, že jsem ještě nepočkala, nedozrála. A cvičíš ako dlho? Cvičím strašně dlouho, ale správně asi jenom 2 roky, takže možná to bylo možná fakt proto na tom mezinárodní soutěž. Ale říkám, už jsem tančila strašně dlouhou dobu, prakticky od 8 let cvičím. Monča, ty si nás oslovila, chcela si za nami prísť, povedz prečo? Protože jsem tvůj fanoušek velký, jsi můj vzor a chtěla bych vypadat jako ty, takže to, že jsem tě chtěla vidět naživo. A... Já jsem nevěděla, že toto pově, já jsem si myslela, že pově, protože jste profesionáli, tak jsem se na vás obratila. Ne, já jsem chtěla vidět o tebe, jak pozuješ a podívat se, no, prostě na svůj vzor. OK, Monča, je to pre mňa veľká česť, že si sa na mňa obrátila, aj na Jakuba. Idete točiť video, tréningové zajtra, takže veľa šťastia pri točení videa, veľa šťastia v sezóne a myslím si, že sa určite ešte uvidíme. Čau. Ďakujem, ahoj. Čaute, toto bola Monča Bagárová, ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Jakub Čontoš, sme Team Islabs.